Čeká silí. Ale to ukázalo mi tam. Ale ty Doro, to Máchalová. Ne. Já neviděl, že tady je nějak. Já bych ti řekl na kočku. No, ale... Jsem měl, a ještě hustěji. No to bylo na tebe, to bylo na tebe, Ne, to bylo na tebe, ty do mě nepíchej. Nepíchej do mě, nebudu píchej na tebe. Ty do mě pícháš furt. Nelodáš si to, ty vole, tady mám starého. Na tebe, píchej na tebe. Nedělej do mě. No! Ty do mě, když do tebe píš. Hej, já nemůžu zvat, já potřebuji mluvit ještě. Nehli, po mně, Donosko. Já jsem tam ty klíče, ne! To bolí!